Vím. Tak, na zapříhovači. Jedu z Big Bayru, dneska jsem opět to měl poměrně hodně a trošku nás nemíte, že mám jenom only one car, je to kost, protože Kia je opravně, Felice je pomalovaná, užovka ještě u lékaře, takže uvidíme, my posledně jsme něco zítros, vůbec nevím. Doufám, že ne, dnes evening. Možná formy spojde do worku, má ta telefonní číslo na žirafku, takže tady, tak bych si mohl zapnout telefon. Telefony vybitý, na vajkli se jim nechce chodit, to je minimálně zvláštní, aspoň, že tam dělají dřevo, ale ten Ondě ten prostě jede, Ondě jako je dobrý. Tak, zdenička, nevím, co tam řvali, nevořvali, ale zdenička mě baví, čenčátka mě baví, pačinka taky OK, jakože nevím, nevím, jakože pohodě pro mě, ale za mě, ale tak samozřejmě se dějí chlasta, že ho dělají vejku a dřevou, ale nemátěj se, jakože jsou mezi sebou, že to je obloha normálně, sleduj to. Obloho, obloho. Tak, ale stále se opravuje, ty lidi tady seděl v hercu a ve výzbě. Teplíčko, nebo zimička. Tak, nic se vymyslím s tatínkem, uvidíme, co umyslíme, prostě má to hodně. Ale my to dáme, neznám, bolest. Bože, to nedržel s tím asi, bych to nedržel svět. Ježíš, to je krásně, vozidel, to je perfektní. To je jako nejhorší, že když řídíš a že vlastně ty vozidla nemůže přeskakovat. Takže kdybych teď mohl tady zaparkovat, tak doběhnu domů dřív, ale my to dáme, musím se sklidit, raz, dva, tři, dva, tři, pím. Tak toto je píposové, nice západos slunce, paráda, to mě úplně nabíjí energii, chápete to lidé, jak Československá republika je krásná. Nemůžu se nabažit. A my jedeme open. Tak jdu do psychologické studůlky, si já tady vlastně si nepsal, mě Noříš, že dneska je ještě pro Naďu. Já tak jsou lidi, abych mu ji sehnal a dovezl. Prší. Víme o tom, že taková možnost tady je, že teď budu schánit latex svou lady a že ji povezu Noříšovi. Víme o tom a necháme to ve stádiu open. Nicméně potom tady ještě zítros má. Že by si dal Zdeničku. Je to hodně, Noříš, ale opravdu já toho mám také hodně. Tak a jdu do psychopatické studůlky. A máme to hotovo. Dnes byl přírodní lehpres, výposle. Nicméně kon 10. tady byl nabit Noříše a potom pojedu k Těničce, nebo pojedeme. Vezme ty brikety, má tam ještě nějaký uhlí. Jako matraci, ale dáme to do kufru všechno, takže nemusím ani brát přívěz. Tak. Hlavně, že neprší. Jdeme open. Tak lidé, jsme limitovaní jedním vozidlem, jdu nabrat Noříše. Mám už to tady hrabe. A jedu teda pro ještě za Janičkou, zdravíme Janičku, která vlastně má dvě koťátka, nebo vlastně kočičky bude mě z meteorologické stanice si vzala. No, tak ještě nějaké brikety dáte. Tak, pa, beru Noříše, jdeme open. A šášovku přivezu, jo? Ups, pak. To jsme se neviděli, co nového? Čau. To by si to jenom jo, určitě, to se křížám. Co nového? Maruška opět parazituje na Žabičkovi. Jo, to by bylo jasný, říkám od začátku, když se tam Žabička nastěhoval, což je před půl rokem. Ne, teďkon zpátky se vrátil. No jasný, to mi jasný. Takže no. Už chodí na pivíčko, no, jasný. Pro cigárky, no, dvojmo a tak dále. No jasný, já jsem o tom s Vladíkem mluvil po telefonu sice jenom, proto se tam chci dneska stavit, jestli jim chci hodit zveď, tak jenom na chvilku, protože potřebuji do města, potřebuji nějaké zastřizování a to. No, já pak jdu pro šášovku právě, no, jsme limitovali jedním autem, já mám jedno auto. Jo, a jak to? Kia se opravuje, to je tukla. A ta ještě nejezdí. Užovka není a Felice má celou pokreslenou, mám ji v garáži a musí se nalakovat. To je takový, jakoby, že dárek promluvíš, mám to se pokreslený, brutálně, šíleně. Jinak teda tam jsou herci noví, jako je Zdeníčka, no právě to já neznám, Václavka, slyšel jsem si pro důchod opět, ale zase vyhrožoval Zdeníčce nožem. Jo. Nicméně oni tam zase k němu lezou, to je jedna věc, otravovali tam o půlnoci, že chtěli po něm vodku, kterou mu tam nic vzali, pak se chtěli, no. No, jasný. Takový fun story, jasný, jo, na hovno, bohovně. Tady se stavíme pro brikety nějaký. Určitě. Pak když taky si potřebuješ co koupit, já se stavím. Já jsem si to vzal a říkám, že mám to, že já nepotřebuji nic. A no, já potom jenom, až pojedeš domů, nebo teda respektive pro šášovku, tak já pojedu s tebou a vysednu někde, co já potřebuju. Já jdu, když kam jdu? Nevím.
tady jaký je autobusák starý, tam jdu do školky. Starý autobusák, no já potřebuju, Miška potřebuju, jak byl dřív, co tam je teďka, ne Unihobby, je tam něco jiného. Jak jsme tam jednou kupovali nějakou panu nebo něco, nebo byli jsme se tam podívat na ty, na palety, jestli tam nejsou jednou spolu. Jak se jede ke Globusu, tak po pravý straně, Spár tam byl by. Bez zvuku, tak to sedíte, bez zvuku. Tak uvidíme, co tam tady bude, protože jsou takzvaně ve výběhu, jako slapičky. Ale včera do mě, na mě čekali, protože mě jsem zvyklý kolem desítky. Ale to přijdu kolem desítky, tam všichni dělají dřevo, fungujou. Jenom oni jedu tak, už je pryč. Už je pryč, to je dobrá. Tak, nebo prostě jsem tak koupil 3 vajnosáky, cheers a cigára. Včera měl celý velký tabák, cigarety a hlavně 3 hotovky. Mm. To jsem zdravý, jestli tam takhle chce všechny živit. No, tak za chvilku je bez peněz. Tak to včera stálo. Jo, ještě jsem kupoval ty roury. To stálo minulé 5, jo? Jo, roury jako na, jo. Já potřebuji hlavně ze žabíčko. Jo. Já mu to teda si rovnou vezmu. Co ty brikety, já vezmu teda pak kárku, ale jak to rozdělit? Jejich, no, já tady bych to udělal ze zásluhy. No a tak ty mladáci, by se na to nějak zapíču. Ale ty mladáci, ty ne, ty si dělají dřevo. Víš, takže mě napadl samozřejmě, jaký, že bych dal klidně žabičce a napadně, ať to je prostě magor, ale zase oni taky k němu lezou, prostě tomu magurkovi bych to dal něco. Ale po balíkách, protože on to spálí. Jo, to spálí, to bude, hele, zítra by bylo bez. Ale máme to a tam ještě pytel. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a tam jsou 3 nebo 4. 10, no. To si myslím, že to je, já myslím, třeba kolem 150 by to může stát. Já se ti můžu podívat, ale já jsem je kupoval za 120. No tak i kdybych bylo 10, tak to je 12 stovek. No. Počkej, já mu vezmu ty cigary, co mám, a vezmu teda 3 čírsy. A my to teda vymyslíme, protože dneska se to být asi, no když večer, no taky není úplně hit, viď? Hele, ráno byly 3 stupně, já už to pijem. Počkej, a víš, jak bych to mohl dělat, že fakt tomu magorku vydám jenom jeden? No. A zase třeba zítra, ale nebo... Ale zase, že budeš mít plný auto, víš? Budeš s tím zabývat, viď? No. Že tady budeš mít bod na smrti. Zase mu to víc je. Víš, to je taková, že on tam prostě naháže. Víš, jak on topí? No, jako takhle 10 valíků nestopí, jo. No, ale zbytečně bude topit na standardně. Ale bude topit tak no. Zbytečně. Co, musím tady dát nové informace. No. Edvard prý tady skočil tam z toho mostu, nebo tam z toho mostu, do Labe. Jaký Edvard? Nebyl s Adélou. Jo. A na psychiatrii. A Adéla prý je sama, teď nebyla někde viděná. Údajně teda se říká, že stan má někde až u Rosic. Ale je to... Původně to měli tady někde na louce. No, tak to máš někde u Rosy, já jsem to nenačil. Až u Rosy. Ale je tady sama, oni prý na psychině, ale to co vás přeskočilo 14 dní, protože viděli prodávky, jak si šla, což je kolem 23.4. Jo. A potom ji tady viděl někdo, co jsem říkal, že ji viděl včera, ale samotnou. Takže zřejmě se s ní i bavil. Tak je na psychu, jo. Von. No von, no, von. Ale ona tady si prostě bude někde flákat sama. Myslím si, že brzo jsem zaklepil na dvířka. Nemám kde bydlet. No nevím, jestli jako nevím. Že by byli bude, jo? Nevím, možná jo. No, víš, jo. Každopádně ona jako už byla sama, tak nebyla špatná. To je ten Edvard prostě takhle jako víš všechno. No jo. Zkazil, je to tak? Ale se tam bavila, chodila. No. Jako když ho tenkrát vyhnala. Kořínek, děkuji. Chodila no. Mezi lidi, bavila se. Přesně. Tam všechno. Úplně normálně. Tak jinak teda ve scénáři je, že Zdeníčka půjde, když tak k tobě na káves, to bych vás cvaknul. A pak já nevím, či scénář, tak já nevím. Scénář, Zdeníčka na káves a já pak se pojedu pro šášu. Jasně. Takže. Ale to se podíváme. Jestli mám doma kávu takhle. Jo. Káves. Jestli se mi nevypotřeboval. Jo, takže to se podíváme. Tak už tam vidím, protože nejvíc tady furt je Lotando. Vždycky mi trošičku jakoby lezdařovaně do řiti, aby jim se dostal. Jo, teda Kočanda, která nám dala ty brikety, zdravím Janíčku, tak říkala, že viděla Ládíčka. Teď už to třeba budeš, tak 40 minut, 30 hodiny ve městě, zase jít. 40 hodiny, no. Takže tam furt chodí. A nechodí na papír, či nechodí? Nechodí. Ne. S nějakým slajerem chodí? Ježišmarja. Já ho znám. Jo? Hele, všichni makem, vidíš to? Vidíš to? Tak všichni dělají zlovo? To je něco jako tyčák. Aha, ježišmarja. Hele, všichni jdou. Všichni jdou. Takhle. No jasný, to vidíš, že psí. Tak tady jsou všichni. Tak limonády vidím. Dobré dopoledne. Máme tady pana vyrýsovaného kulturistu. Vyrýsovaný kulturista. Čau, jak jsme na tom všichni tady? Tam vidím, že tam se pracuje. Tak, chlupat, vycházíme víno. Víno, to ti dám.
Jak jsi na tom? S tabákem a tak dále? No tabák mám dost. Tabák máš? Ruch vidím. Čau. Tak já jsem ti vzal 3 čírse. Takže já s nimi se on pije, já jsem teď koupil. Prosím vás, pane inspektor. Kamelky ne? Tady měl kamelku. Já ti dám si Jirecka, vole. Já mám můj bůh, tam oni nevěli. Dám ti co Jirecka? Jo, máš. No, koupil jsem ti Jirecka, teď ti řeknu. Koupil jsem ti cigára, koupil jsem ti 3 čírsy. Mám tam asi 10 přibližně balíků briket teď od Janičky. No. Já to jsi mi ukázal. To ti mám v kufru. Jak to mám vymyslet? Jo, ty máš hotovky, aha. Jak to mám vymyslet, jak to mám rozdělit? Komu co jak, abys to nespálil za jeden den? Já jsem pojedu, že... Dobře, ale počkej se, já tě představím, to je minuta. Tak, jak to vymyslet, abys to nespálil za jeden den? A co? No ty brikety. A já to nevupám, já to pím až ráno. Máš tam asi 10 od vás, balíš? Já dobře, či stupně, vole. To ani vyloženě. Po ránu zatávím, po štěrek nebo po kolika. Po kolika jsou? To ty velký jsou. Co, to jsou velký. Ale, co když mu to tady vyskládám? Ostatní jsou mladí, ne? Poslouchej mě. Psychopat, tam šla do školy. Pak to musím dát jenom auto, protože jsem si dal tak dlouho. Co když mu to tady vyskládám? No, fuk, a budem... No, nevšiš, co bych fuk, ale... Já nebudu to pít přes den. Komu mám dát ale jinému? V ostatní vole jsou mladí a dělají si dřevo, ne? Proč bych to dával v ostatním? Tam mají... Jura půl dělá. Já vezmu kárku a vymyslím to, jakože dnes mi v autě, že jo. Ale myslím, že dneska kolik stojí ty brikety? Přibližně. 130, myslím, že to padlo. No. Hovno, 160 tady na poslední. Jo, oni to ještě nahoru. Ale myslím, že tam mám teda za 16 brikety. Uh-huh. To je dost, ne? To někdo poslal, jo. Ne, ta Janíčka vlastně, když vzdala barák, jak jsem přijel plno těch věcí, jo. Tak oni tam našli ve sklepě tyhle ty brikety. Uh-huh. Zabalený, originál. Tak, to bych teda vzal kárku. Ty jo, kde tady všechno je? Tak, zdravím vás, makáte, perfektní. Ahoj. Tak, toto je pan Noříš, kdo ho nezná, takže do práce ne, jo? Dneska jsi nešel. Ne, ne, no. Dobrý. Tak, znáte pana Noříše všichni, kdo nezná? Já ne. Toto je Václavka. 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 A toto je Zdeníčka. Václavka, prosím, Václavka. Nevím, co mě napadlo, každý má jako řezinku. To je Zdeníčka, můžete si tykat. Ahoj. Tak můžete si i dát polibek. Slavnostní. Slavnostní polibek si můžete dát. Slavnostní. No. Když se teda... No, může, já budu. Jsi krásná, vy jste jeho. Já teda, mám tam nějaký brikety, já to asi hodím Liborosovi. Vy tady děláte dřevo, ne? Dám to Liborosovi. My taky děláme dřevo, nebo? Tady potřeba tu kárku teda vypráznit a já si vysoučím pro brikety. Tak to vyhoďte si to a já tam vezmu, je tam asi 10 balíků, dám to asi Liborosovi, protože ať nás neutravuje, co? No já to odnesu. To je raz, dva. My jdeme teda za žabičkou. Já musím zase mám jedno auto ještě pro šášulu. Kdo tam je vzadu chodí? To je Ondra. Jo, Ondra, taky jdeš. Ondra maka. Víš? Tak, hládiček je ve městě, Barry víme. Tak pojď sem, prosím, jenom. Je nebo ne? To je dobrý. Nechceš to? Ano. Ale myslím, že to je dobrý. Ale jo, tak časem se bude. Dneska ne, jo? Čau, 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 jak se máme? Perfektní. Boty máš zimní? Už jen dělají dřevo. Oni dělají. Já jsem stará. On je stará, ochrnutá. Vidíš, že má nohy? Má, no. Včera jsem byl u Rikvouše, ty jsi mi neřekla, že on tam má novou postel. To mu měli dovíc včera. Aha, tak to má ty vole. Má tam ještě... Připolohovací nějakou. Prezident. Jo. Ty vole. To dostanou sociálky. Jo. Čistě to má krásně, televizi krásnou, gauč. On? Tam je uklízí, no. Jo, protože tam byly ty brembery. Aha, nebyli. Tak si myslíš, že byli. Já tam vidím furt, nikdo se nedrve, žádný brbě tam nebyli. No, akorát já jsem dělal. Tak to schytlo ani jinde, že tam nic není. Tam je úplně na klízinu. A to ne, není teď. Já tam jezdím často. Já jsem tam často. Byla... Nejsou tam žádný brbě, kačím po. Nejsou, už ne. Chytla jsi to někde u nějakých piče, co chodíš. Teď to tam nemá, když by byli poštípaný, drvali by se. To by se nebyli. Nemaj, fakt kačenko. Jo, no, tak jsem divná já. No, ale, to jste jen v zemnici. Pojdej. Poslouchej, měla jsem jít dneska prát k ním. No, a? No, jelikož mi bylo ráno blbě jako psu, takže jsem nešla nikam. Moc chlastný. Ne. Málo chlastný. Ne. Málo chlastný. Málo chlastný. To chce dezinfikovat, pořád. Pořád. Jo, no kdo na to mám brát? A oni se takovou žerou ty brberky, že odskáčou pryč. Ne, ale bylo mě špatně. Prosím tě, nemohl bys to s ním domluvit na sobotu? To já můžu dělat kdykoliv, co dneska?
No, prosím, že to už se nebude pamatovat. Já mu zavolám, až to bude aktuální. Dneska je čtvrtek, to se nebude pamatovat. Můžu mu klidně zavolat, jo, můžu. Tak, hello, Ivan, tak. Přijel jsem hříše, ale já jsem teda myslel, že takže asi ne, teda na kávičku ne, nebo ještě za. Mám, jo, počkej, a nebudu nám dát ještě něco žabičkovi? To si mám myslet. Mám asi 10 balíků, když jsem to dostal jako od panenky, která vyklízí barák. Jak jsem přijel ty plný to, že bych to se dal tomu Magorovi dopředu, do to natáčím. Magorovi dopředu. Omlouvám se, jsem natáčel. Nejsi normální černý brigety? Ne, no ty klasický je za nějakých 100 šedek. Za nějakých 100 šedek. A teď stojí 99 korun. Ty velký. To jsou ty velký. Ty velký stojí 99 korun. Ty to nestálo ani před rokem. Jenom, že to zdražil, já jsem tam... Před rokem to stálo stovku, to nemůže stát stovku. To jsou ty velký. Já si myslím, tak 150 bych to viděl. To máš ty asi ty malý. Jsou venku, tak se podívej a uvidíš, kolik stojí. Velký. Normálně tam jich je asi 12 kusů. 12 nebo 10. To je nějaká akce, to jsem ještě věřivý lepovný. No, tak je budí věřit. No, nebo. Teď vezmu kárko přijezu. Tak mě nejde, jo. Jo, dám ti. Když jsem na Gorosevej, tak mám si tam ty jedny hodit, ty žirafy, taky potravuje s tím dřevem. Ale on jako by... Žirafa. Ten topí celou noc. Retardovaná. Já myslel, ty vole, nevětšemu. Já už taky topím celou noc. Ale oni vidí, že to udělají, takže oni se snaží. Jo, jako to bylo vidět. No. Tak se tady sedni, já to teda přivezu. Jo. A ty tady zůstáváš s nima? Ne, já půjdu s tebou. Já zase musím vyzvednout šášu, koupím na ten čas. Jak chceš. Tak se rozhodni. Pokecejte, rozhodni se. Dobrý, pokecáme. Rumka u Fiči za 98 korun. No víš jo, já to vím. Už ale z toho... Už mi pět rumů. V Bile taky. Taky jak chce? Tenhle teda Bile. Penny. Taky je fakt chce, jo? 90 korun. Dobro, takže Zemičko nechám vystavit open, já jim to přivezu. Tady hodím brikety, nějak to rozdělím, no. Nějak to rozdělím. A má tady krásný teplíčko, takže oni se snaží. Dřevníček, jo, děláte. Plníte dřevníček, perfektní. Ty jo, víš, já tam teda se nám jistil, nebudu se brikety, ale ty vole, to je dřeva hodně. Ty jo, to je fakt hodně dřeva, ty jo. Skoro už je půlka dřevníku. Oni dělají pěkně. Já vím. Ty vole. Makaj, ale co máš? Ty vole, tady se to rozjelo brutálně. On dělá ten maká, čau, megaloidně. Megaloidně makáte všichni, vole. Ty vole. Jakože hodně dobře děláte, ale hodně dobře, jakože všichni, ty vole, nebo si jsi, jo, klidu, nebo si klidu, jo, už tam nechodíte, jo, ty vole, jedete pecky, tak já teda přivezu, ty jo, čisto pořádek, to se není ani možný, fakt já čumím, jak je to možný, co se s nima stalo, co se s nima stalo, co se s nima stalo, co se s nima stalo? Oni makají jak blázni všichni. Že věděli, že jde. Že jo? Jasný. Jinak nemakali od rána? Ne. Tak řekněme si to, makali něco dělali od rána? Jo, jako by stalo. On tě maká nejvíc. Já vím. To víme. Ten to nehraje. Co? On tě to nehraje. Nehraje, ten ne. Já ti dám třeba, jedny dám žabičce, dám třeba jedny ty. Ne, poslouchej. No. Žirafy a zbytek dám sem. Psychopat, už tam je v 10 hodin večerka. Už neřvou. Jo? Jo. Že bych je nějak ocenil, můžete povolit lidi vás mluvit. Že bych je nějak ocenil, jo? Jak jsi jim to řekl? Jak jsi to řekl? Ať neotravuju. Slyšíš? Tak, ne, byli slušný. Psychopat, jak jsi to řekl, tak už to dodržuju. 10 hodin klid. Ty jo, tak to je pohod, tak to jen třeba cvaknu. Protože oni to neuměli pochopit, víš? Já jsem dneska spala u Liborka. Můžeš, ty jsi vítaná. Jo, nevěcky, no. Já budu stalo. On zaspal v gulajny, její miláček. Protože já jsem mě se stala nehoda, no. To je normální. To se stává. Jako, ty pamatuješ psychopat, jak Monika se počurávala a pokakinkovala se vždycky. No já to... Ty jsi nosil plíny všechno, půli přehlíka. Kdo si to pamatuje, jak tady byl starý baráček MT? Kdo si to pamatuje? Jo, já ještě. No, to nebyl baráček, to byla žumpa. No. To byla žumpa. To si ven ten rozdíl. Jo. Jak jsi to mohl spát, bydlet? Když to tam bylo takhle úplně lejina, se válely moč, blitiny, to plavalo. Oni tam spolu spali v tom. Já, tak já to jsem si měl dělat. Já jsem tenkrát přišel a potkal jsem Libora. Já jel na kolo do Polabin. Ten chudák tam na křižovatce.
To jsem rád, že tě vidím. Za jedně pro vino. Mám abstiák a moni taky. Tak já na závodák, viď, pro víno. No, když se rozjela, tak ona... Tenho. No a hlavně vodku, že jo? No. 20 týdny, jak se nezastavil. A ona seděla na židli, no. Ty víš, bavili jsme se o tom. Tak co? Napila se, přes sebe jenom nějakou zimní bundu, jinak pod tím nahatá a chcela pod sebe, víš. Fuj, no. Kde máš tu novou bundu? Tady je. To si můžeš nosit na zase vysedat. To můžeš mít na sobě. Já jsem mi nechtěl ráno budit, tak jsem si oblíkal, jsem měl v křesle tady tu. Dobrý, tak já to něco přinesu, něco dám. Můžete to, můžete. Hodíme tady, než přijde nějaký vzpomínkový třeba na Monču? Oni tak neznali. To. Já jako malinko zmazala. Můžeme mít nějaký vzpomínky na Monču, nějakou příhodu zajímavou. Pár příhod, já přivezu ti brikety. Jakou příhodu? Vem si, že ti třeba přivezu teď třeba 8 briket, 6-8 briket. Za nějakých, on to bude stojím stovku, to se mi nezdá, to stojím stovku. 160. 160. No. 160. Já nevím, třeba, za kolik se mě tenkrát v Kauflandu. Můj hobby teď stojí 160. Kolik jsi nějaký drobák? Ne. Já jsem to tenkrát kupoval v Kauflandu. Poznávám. Na co, když tady mám všechno? To jsi nepoznávám. A on je hodnej teď kompak. Myslím, že jsi třeba píčil mě třeba stovku, jsem myslel. Psychopat. Ale já je nebudu tady dotovat. Ty vole, já tě nepoznávám. Jsem dostal rozum, víš? Konečně! To když dáš kačence, nebo když si tady spolu, to je něco jiného. Ne, to ale... je hromada toho. Já vím, to je něco jiného, ale proč je? Ne, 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 ne. Je to tak? A jdou do práce. Nevím, hodím nějaký odnos. Tak dáme nějaký vzpomínkový dětce na Monču, nebo co vás napadne? Ty jo. No, Libora se na mé polepšil. Jo. Jo. A. Tak dám na Moni se mu spala, tak jde tam musel se mu to dát na záruku. Von s Károly jde proti briketí, ne? Kdo? Aleš. Jo. A kdo vzal tak rychle Káru? Tady ne. To dělala Kára tady. Tak s ní přijel asi z nezady. Víš, jak je on rychle. Něco předbíhá. Já mám čas, já to nestíhám. Vzal, to puštěný, ne? Já vím. Ale se bavíme, máme se bavit o Monice. Jo, Moničku jsem měla moc ráda. Moc mi chybí, protože to byla hodná holka. Taková potom měla jako já, no. Lisbeth. A teď vy? A karma je zdarma, jsem mi to říkal. Moni už tam je, za tebe ten kyšák. Myslím, mluvit prostě. No, jo. Už je tam, neboj. Doufám, že už nevyleze. Dál. Je, tak ale víte dál. Teď něco rád, já taky jsi znal. Ale já jsem ji neznal tak jako Libor, že? Já jsem ji znal. Já jsem ji jenom znal, když jsem přišel na návštěvu a třikrát do roka, dejme tomu. A maličko mě, když se zlíbil, když chodila na deňák, dala se dokupy, no bohužel se stala taková věc, že Liborek tě jsem vzal s Kyšákem. Já jsem ji poslal. Poslal? A tak. Smůla. Smůla. A jste v tom byl třetí, já vím kdo. Smůla. A nevytáhuje. Tak, maličko smůla. Ale ať je lehká zem. Jo. No, tak. Jo? Ani maminka řekla, víš co? Zaslužila se to, to je víc. A zůstali po ní 5 dětí. 5, ne? No, čo? Ona ta dcera Diana, princezna. Nedostala kvůli 20, myslím. Ale Moničko, ty jsi byla hrozně, byla jsi krásná holka. Byla. Zdrhačka to byla taky. Ano, jako já. Ona byla větší zdrhačka. A vždycky tě, vždycky jsme tě na... Ne, psychopat vždycky vyčupal. Vždycky tě naš, ano. Říkám, psychopat, jdi je hledat. Našel. Našel i pak na deňáku vždycky. Jo, malička moje. Tak ona byla česká, ona se chodila. Jo, byla. No ty na to poslední dobou, víš co? Já ne, já chodím. Kdy jsi byla na poslední? Je, pondělí. To je dneska? No, dneska je pak, teď radu. Dneska je co za den, nevíš? Dneska je čtvrtek. No víš, to je pondělka. Ale já mám dneska stopku. A že můžeš na káčku? No, však jdu zítra. Zítra. Na káčku dávají pouka, nedávají. Tam ne. Tam musíš se přiznat, bude ta drouges. No. Když tam je plno lidí, jak se můžete všechny vykoupat. Ale tam nemůže být moc plný, plno.
Já tam ne, už, tam ji nepouští. Ne, tam to bude jinak daný než na nějakou. Tam to je na hodinu. Takže já 10 minut, ale já, že jsem nemocná, takže já můžu být 20 minut ve sprše, protože nezvládnu, že jsem musel vykoupat. Tomu, že jak jsem pomalejší. Ty nezvládáš. Tohle bordel dřív vykoupal, než já. No já vím, ale já to tak mám daný, no. Prostě. Taky už domů. Mám to taky domů. Všichni musí 10 minut a já můžu 20 minut. Ach jo. Ach ne. Mluv něco. A ty to už jsem hodně mluvila. Ne, málo ještě. Takže tak já co mám mluvit ještě? Kdo je teď na řadě? Ty. Neotravuj. Já mluvím o něčem jiným, kdo je teď na řadě. Kdo tam bude viset? Je tady. Já bych říkal minule, když tam viset. Já vím. Jo, tam vysvětlo už nebude. Ježko, víš, kdo ji nesnášel, kdo ji nesnášel Moniku. Já říkám, buď normální. Kdo ji nesnášel? Pán Burák. Moniku, jo? Jo. Pepíček. Pepíček nesnášel. Nemáš k němu chování, jeho chlastáš, neumíš na něm to. Říkám, nech ji bejt, a pak se usmířili. Jo. No, protože mě chudno se uchází. A za moje peníze. Když to měl u něj, ne? Tenkrát. Ještě jsem, když ho musel, tak měl 1000 korun moje. No. Já jsem ho přespěla půjde. Šáhnes. A Buráka nemohla. No. Ne, ani Švandu. Jenom Táborák. Ani Šenšelku neznal, ani Karlose. Karlose jsem znal. A Šenšelku. A Arču? Byla Slovenka. Arču? Já byla ze Sanduka. Já jsem tady dvakrát. Když jsem tady byla. A táta ji neumřela. Já vím. Byli od nášeho náručí. Já vím, když jsi říkal. Já to vím. Ne, znala jsem na maličku, Karlosa jsem znala, hodně Karlosa. Tam jsem s ním vařila a jíla. A najednou jsem si vás zazvat na Karlosa. No. A jenom stačilo, když se někdo mezi sebou hádal. Ne, ale už ne on byl hrozně hodný. Už to chytal. No, on už je tady, zase briketlám. Už je tady. Ale ještě. Bude rychlej. Takže Moni, tak to je. Já jsem si vzpomenul tu pumpičku, tyjo. Pumpičku jsem si vzpomenul. A? Pumpičku. Ty nevíš, jak koukal koudelka. No. Takže jsme pokoukali. To si jen pod sebe, kdyby byla nehoda, jo? Já nepotřebuju. No, víme, kdo ne? No. Kdyby byla nehoda, tak si jen pod sebe. Aha. Když jsi za mokrým. Tak počkej, já teda. Já mi tam dvě dvanáctky vám jim. Tady to dáme těch, když tady makaje a neotravujou, to jim dám. Neotravujou, co jsi jim řekl, tak to chvíli. Do placu to dáme. Aha. Dáme to do placu. Tady bych to vyskládal možná. Takhle do komínku, nebo vedle se ve dvě zady. No co, dobrý, ne? To jsou ty, co prodávají. A tady nestojí stovku, snad Maruna vymýšlela. Musí být víc. Co jo? 160 stojí. No. Uní hobby. Ale já jsem koupal tenkrát v Kauflandu. A to je dlouho. Teď jsem třeba zase takovýhle typ. Teď jsi takovýhle typ nějaký. To mě ve sklepě, víš? No tam je cukrý, jo. Jo, ještě tam možná pojedu. Co, bubeník jednu uvidím, až tam vypnul dřeva. Rozmlákaný skříně. A takovýhle věci, víš? A přichopat teď byl za tím ty vozička, že za tím tě volal. Jo, jsou postel, postel, má novou postel. Prezident. Prezident má novou postel, no. Hele, ty vole, jsou krásný brikety. Já chci jsi to topil, nebo dost? Já ne, topím ráno, ale... Já vím, a známe si. Známe se tady, Boros. Já to rozsekám, ještě neboj. Ty si to budeš koupit, kámo, kolik tady toho je? Tak se o tebe stará, věď, Co? Ty se hezky staráš. No, protože, hele, já jsem si říkal, jestli je Boros Jitrnice, a rozdal to, tak je na sere. Jestli není, tak mu to dám skoro všechno. Ne, fakt ne. Protože nikdo mu pak nic nedal. Časitka špat. Nikdo mu pak nic nedal, ještě dám jedny. A budeš mít, a tam teď vidím nám dvě. Mám tři hodiny. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, budeš mít sedm. Takže o 10 bylo. 10. Dám Lábusovi a jednu
Vidíte ty žirafy otravný. Aby nebrečela. Aby nebrečela, je zima. Zamilovaná. Tohle to já mi potom neříkám, to by paska policí cévka, že jsi dostal tohle toho všechno. To je zamilovaná, přeci včera jsme je viděli. To Pavla. Oni spolu asi dělali ty, tady v tamé chle. Kupou. Já si to bude přes toho. Ne, oni ven do toho, do doktora. Tam? Doktora oni ven. A nespalu mít zas. Já nevím. Nevím. A tři bonusový tady máš. Jo. Dobrý, ne? Dobrý, Alešku. Aspoň něco. Dobrý, tak všechno víme. Čím můžeme si tady peníze? Jsi mě fakt překvapil. Jakože milé. Milé. Ale já to potřebuji podívat, tady mám všechno. Jak jsem říkal, jsem nalezl a hotovo. Takový píčoviny. Já se dokážu pokupit, že tady otravuji o půlnoci. Že chtějí tu vodku. Jo, dokážu... Ale máš si mít do prdele, na jakýma nožima, na to se vyseru. No já vím, ale píčoviny. Tak počkej, já asi nožíš, že nevím, zůstane nožíš. Ještě uvidíme. Tak, dostanete tady jeden dárek, Jizuška je strapu, jo. Tak máme tady, jo, stůl, dáme to na stůl, hele. Drapni to žíželáku, šestka je pro vás, jo. Takže to je žíželák, to je Václavka, každý má nějakou přezdívku. A ještě vám dám do placu, hele, je to do placu, jo. Jsem to měl v kapse někde. Jo, je to do placu, jo. Václavko, všichni si zakuřte práci. Dopravoč máte? Děkujeme. Jo? No, je to do placu. To dám jedný, dám žena, co jedný, to. Já si myslel, Liborosovi. Prostě je to perfektně. Uklízí, no, já prostě, to není možný. Libro si vás chválil, že jste šli spát brzo, já čumím. Jo? Úplně, to Ale my si toho vážíme. My si toho všeho vážíme, chlapco. My si toho fakt vážíme. Tačínek, jsem baráček další, tačínek. Jo. Ale my se tam snesou čtyři. Nevím. To baráčky, tam prostě policie stavka z toho. Tam by byl jeden takový pěkný víc veliký. Tam viď? Už by byl asi fakt poslední. No tak známeš mě, ne? Já. Přijde někdo, že nemá kdy bydlet a už to vymýšlím, ty vole. Je tam prosím, že šestka valinostů a cigarety, takže si urvi, co si urveš, je to pro všechny. Ty jsi tam hodil, jo? Dej prosím. Tam jsem dal do placu, šestku a jedny cigarety. Dej to prosím tě, žirafce jedny, tam je docela rozdělaný, ať si... Ne, dej, dáme ty, prosím. Jo, protože no, já bych... to bude pro bábuše. Jo. Dobrý. Máš tady dárek ode mě, jedny brikety. Ty lodí. Je to teda od faninky? Jo. Jo, takže... Tak. Já taky jedny. Máš tady jedny briketky aspoň, jo? Můžu taky jedny. Už jsem to rozdal, ty jsi taky? To už jsem to rozdal. A takže jste je furt, ale tady jste spolu, ne? 90% jste spolu. Tak je to ještě to? Vy jste tady 90% spolu, ne? Tady furt. No, vidíte, já jsem již tak od bábu sebe, modlí. Jo, tak... Jo, že jsem tam dělal. Tak jdeš pryč? Něco jsem udělal, nebo... Tak jdeš, že jsem jo? Ne, já potřebuji chrty tu tapetu a toho. A tohle to akorát, že jsme malou žabku. Za 15 minut mám vyzvednout. Tak ještě můžeme tak někdo pokecat. Mám ještě čas. Ono je tady ve školce, víš, jej vyzvednu. A ty pojď ze město teda. Jo, jo. No tak jo, no tak. Mám ještě 15 minut čas, tak ještě pokesáš? Jo, jo, dobrý. Tady to řekni. Ale máte tady, ale, máte tady až na mě moc velký vedro. Ty jsi chtěl někam odvíct, ne? Ty ne? Dobrý. Velký vedro tady máte. Ale ty, všichni makaj, všichni makaj. Ten dřevíník za chvíli bude plnej, jak vám udělal. Nebo jak tady udělali. Oni už to rozdělali, no. Ale jsou tam i drobožčí, jsou tam menší. Co tady já mám ve jo, tak pa, no. Já mám pa. Svůj čin. Ale ty jsi to učinul, že tati je tady naprkno, co jsem ti ukazoval. Tady musíme to vymyslet, protože to, jo, aha. To udělal. Kliku dej dolů. Ne, tohle jsi to udělal nožíš. Na schvál. No. Já mám dřevník tady ještě, jo, oni jako nejenom do jednoho. A to si jako my všichni berte, no, tady. Ty, ne, to, my jsme udělali tak, když mi, že to bude pro... Tady velký a tady malý bude tady pro to zádu a my máme tam. No. Tak, taky lávu. Jo, hele, můžeme použít tu pinu. Použij to, no. Protože Maruš chce tam do toho hodem zapinovat. Udělej, co chceš s tím. Dobře. A my pak tady to probereme a co bude na hovno? To zničíme do hajzlu. Tam to asi bych taky zničil, co s tím? Co tady s tou kravinou? Na co to bylo? Tohle to bych taky asi rozštípal, ne? Co s tím? Já nevím, jako, já jsem to já taky nevím. Jo, a... Cekerečku, cvak, cvak, cvak. Já bych
chtěl nějaký menšistů, jak má tam ten, no. Tak já jsem tak, že metr. Já se zeptám, kdyby nějaký vyfárnul někde, no. Takže, to rozfáte, že zná, to. To je perfektní, by se a vejnost, než se vychlastaj. Ale, a to zhodu tam tu šestku. Stáváme se na stůl a rychle cigarety, budeš si vzít. Tak, a ty byste nějaký menší stůl ještě říká ten, Otrando, menší, byste ho stůl nějaký? Jo, aspoň Jo, takhle, zmenšit ho, jako menší, jo, místo toho. Jo. Vím o tom. Podívám se, tak si vezu. Tohle mě tady vadí, tohle do půlky mě úplně stačilo. Jak seženu možná i třeba zítra, tak si vezu, jo? Vidím ho, ten rozměr, perfektní. Seženu, neboj, seženu. Zadarmo. Zadarmo, neboj. Tak, perfektní práce, všichni jdete. Ty chodíš? Haleluja. Blbě. To vidím to. Vypadáš na umření. Petře ti mi zahrá vždycky z bolest. Ten, nevím se ten. Ty ho jste úplně jdete pecky. Jdete pecky. My jsme tatínek přemýšlili o tom baráčku, aktivně. Máme na to trávy, máme už podlahu, ale... Myslím se tady, že tam budou čtyři, že jo? Ne, to jako já jsem takový... Já si lehnout a spím. Bylo by to pro nás jednodušší až čtyři než dva malý, i z pracovního hlediska, z trámu, ze všeho. Materiální. Víme, že mě ten baráček státou pro čtyři, ale nevím, jestli by se tam snesli čtyři. No to vzniklo. Já bych to viděl na ten stán. Vojenskej. Vím, že stojí desítku. No, desítku, a to je, a... 10 000. 10 000, ježiši. A to já kdybych postavil baráček, tak to mi nevíde desítku a je to trvalý barák. Mm-hmm. Na věky věku. No. Stan se dá třeba zničit, prořezat, ale je to barák. Jo, ty máš taky zase koukal. To chceš nějaký na kávu? Uklízí, no dobrý? Dobrý, mají uklízí. Snaží se. Jsem tak se podíval, ne? Co? To, ne? Dobro, tak já teda za chvíli chci říct na město potom? No já se dopravím. Pokud to ještě snad? Já se dopravím. Pokud se, ne? A to je ta krásná zinička, sympatická. Alebo já jim už toho, já něco všem nemyslím. Hele, kdybych chtěla někdy na kafe, tak se stav, ale dneska to nejde. Jo, ale kdybych tak třeba se chtěla normál, víš, být, jakoby s koupelnou třeba se hodit, víš, abys nemusela vedet nějak nebo něco. Jo, takhle. Jsi ve vší slušnosti. Samozřejmě vodka a cigaretky jsou jasný, ne jako psychodan. Jo, potom. Pod Polko, ještě dneska třeba. No, to je. Vy tady budete od Polko, budete tady zemičko od Polko dneska? Jdeš někam? No, já jsem tady za lidi, tak já bych se ještě stavil. Nebo můžeme ještě spolu, já jdu pro Šášulu. Jo, říkaj. Šášulu? Já jdu pro Šášulu, moje ve školce. Jo, jo. Ve školce. Ty já nechápu, jak ty makáte. Už si trochu zvyká? Jo, už je dobrá, už je dobrá. Jo. Ty to bude makáš všichni. Jo, jo. Neděláte to jenom, když tady teď přijdu? A teď nás prokouk. Budete aktivně vymýšlet ten baráček, aktivně to budu vymýšlet. Aktivně. No právě, a v těchhle těch chalupách to je, to dřevo to jenom mizí. Jo, jo. Mám i chlupce, ano. Aktivně to budu vymýšlet. Máte? Zapomeň. Aktivně to budu vymýšlet ten baráček. Kdyby se snažili ve čtyřech, to bylo pro nás bylo jednodušší, větší barák. Tam je dozadu, tam chce. Tam vlastně za čenčelátku tam dozadu, víš? Jo, až takhle dozadu. No, je tady kousíček. A tady je, teď pojď, já ti ještě ukážu, v čem spí to, z Deníčka právě. To mají takový na hovno, no. A on dělá, v čem spěj. Tady se dá projít? Já. Jo. Tak jenom se podíváš, ale. Vidíš, tam má Zdenička, takový jakoby s plachtou. A tady by se ty, nebo tam dozadu, dva tři keříčky tohoto a tam by byl vzadu. Tu by se pořádalo ty malinký, no. A by tady byl obrovský barán, nebo... A tady je plach. Tam by se nám táte věděli bylo. Tam by. Tam by to bylo takový pěstný stranou. Pěkný místo. Tato už jakože docela na toto, jo, to baví, víš tady. Hele, tak by se to, jak se ptal na to 10 000, jak je to velký, to je 6x5? No kolem 5x5, něco takovýho, no. 5x5 možná tak. 5x5, jo, jo. 5x5, jo, ale to je jakoby novej. Ne, počkej. Ne. Ten je krásný, ale na bazaru. Novej je tak za 18 a vejš. To je na bazaru, ale peckovní za 10 000, chceš mě koukat. To jsou staré, to jsou baráky, jo. Vymyslím to, jo? Vymyslím to, Zdeníčku. Ale pak když... Zdeníčku mám hrát. Pane, ty asi vozit nemusíš. Zatím, jo, až budou, tak budou, jo? Ty vole!
tady jdete si valinou cigaretou, si jebingo, schválím vás. Ahoj. Já to nechápu, jak vás dneska chválím. Fakt jako, jsem dal valinou celý, vole, protože fakt jako jedou dneska. Jo. Nebo tady utarně, vypadal jsem nic. Oni to asi uvědomili, víš, že prostě bez práce není to. Může tady bydlet. Čau, pa, perfektní, když tak se stavíš ještě odpoknu večer, jo? Hodný, chválím vás. Ty vole, oni jsou tak vyměněný, oni všichni makaj. Nehádaj se, nezvou. Počkej, počkej, počkej. Hra nebo co? Po té dávce. Já jsem dal 6 vajíček, vem si, kolik jich tam je. Kolik jich tam je teďkon? Ale jak to? 6, 7, 8. Ale z Denička to háže na ex. No to jo. Cože háže? Denička má ráda vodečku, vodečku, to je jako jedno a nic. Ondra vůbec nepije, ten nic maká. Ondra moc nepije. Ondra pivo. Václavka ten asi taky si dává vajíček, jo? Václav, já mu říkám Václavka. No já abstinu. Krásně mám prošla šouku. A ty máš nějaký bříško? Já jsi taky všeho všimneš. Jo, to jsem třeba tu budičku dal někomu. To je dobrá, víš? Aha, jo, to vzal Ondra, myslím. To je dobrá, no. A i mě, no. Bundu jsem mnou novou a matraci. Jo, děkuji. Čepičku vzal kámo. Bez čepičky. Čenčovatě. Kulicha. Já taky potřebuji. Jo. Tak se vem. Prosím tě, ukážeš jí šášulka, jak byla na písku. Jo. Já to si právě viděl, já jsem ještě od tím neviděl. Jo, a teď my přemýšlíme s tatínkem. Vy byste tam čtyři to baráčku nesnesli, viď? Ne, oni si nesnesli. Pro nás je jednodušší udělat baráček pro čtyři. Dvoma trámy. Mluvil jsem o tom stanu taky. V bazaru, ale perfektní. 10 000. Novej, 18 až třeba 50 000. Jako mě Zdeníčka nevadí, mě ani nevadí vence, ale oni si neudělali. Proč vadí to takový? Že já potřebuji tak mít svůj klid někdy. Já jdu při tou operací. Tam se dá o to spadní tam, ne? Nic. No, já potřebuji taky, protože chodím sám s tím. Počkej, ti ukážu šášku. Prostě ty včer spíte v těch stanech, to je takový, teď, jakoby OK, teď. Aha. Nemáš odpadkovýku. Ale. Hali. Ukáž mi. To je ve školce v Kulichu. Ty jsi to krásná. Ve školce v Kulichu. Ty jde nádherná. Ve školce v Kulichu. No. To je včera. To je krásná. Jsi šášla v Kulichu. Ona se jmenuje Alexa. Alexandra. To je pět. Co? Já mám Alexandru, naladí srdíčko, tady mám ženu. Ne, je pěkná. Je pěkná. Moje šášulka, no. A když první přijal, byla ráda? Ona usnula. Usnula. Já ji takhle nes, a ona mi tady spala. Tak já ji uložila, ona se zbudila až doma. A ne, ona se tam hrála s dětma, ne? Jo, no, ale ona vždycky běží, obejme tě, že? Ona se zvykne. Tak, všechno máme pití a... Ale oni nic nedali. Tady beru, že jsou jakoby spolukece, a oni nic nedal. Normálně to by, já ti asi za chvilku to nebudu říkat paní trnice, ale normálně, jakože Liboros. Nebo se jak to dopadlo minulé ducho, že jo? Ne, v pohodě. No, nechci nít. Kdybys byl opět hloupý jako předtím, kolik by ti dneska zbylo peněz? Minule 6 000 za jeden den? 6 000 za jeden den? Hodně lidí. 6 000 za jeden den? A teď ještě koupil má nový. Jo, je to dobrý, ty koleno? No. Koleno zase si koupil, jo, tak to máš další 500. Ale jakože v pohodě. Jako v pohodě. Tady, když se tak bude chovat a náhodou prostě mu ty prachy nevíde, jak mu to klidně počím ty prachy. Třeba liter dva, kdyby to, mu to nevyšlo, když se takhle chová. Čili čím to píš na ty ubytovně? Plynem. Plynem. Akorát to nesmí na ubytovně. A co to je sousedka od nás? To není, já jsem ji neviděl od té doby. Ani jsem neviděl. Už ti nenosí obědy? Nikdy nenosila obědy. Jenom kafe mu dělá popel. Ani kafe mi nedělá. A polivku nedělá takhle. Nedělá. Ono třeba, když budeš třeba hodný, tak tě třeba pozvejí na to? Ne, na bod hoří. Hodně hodný. Hoď, tak to mluví. Já si myslím, že spolu. Já taky. On se nepřizná. Nepřizná. Máš novou bundu, ty vole, na řách. To by se zdivilo, ale... Máš novou bundu, jo? Nevím, koukám, není. Na řách lejí celý. Jsi byl na posilu mámy. Daří se. Teď, v týdnu, ne? Jo, minulý. Jak jsme si to, no? Střeláš je to možný, že takhle se polepšil? Nevím, to má nějaký období. Slabý období? Má takový to slabší období. No, že se polepšil. Tak my jdeme, jo? Tak my jdeme. Možná se třeba s tebou ještě odpolku uvidím na můj večeru, jo? Ty jo, tak dobrou, čus. Tak zatím. Co? Teďko na půlu. O tady jaký autobusák starý. Jo, tak čau, chválím tě, synu. Chválím ho, to není možný. Čau. Chválím vás dneska všichni, dneska jste si to. Čau, to jsem...
Oni mě bávají, to je nevidět. A ty jsou větší jako být najednou. Co to je? Je to divný nějak. Před, předbouří? No, teď jsem to chtěl říct. Teď předbouří. No, ale takže všichni tady makají, jsou hodně. Vidíme tam s tím co baráčkem. Teď je jako dobrý období, dal by se to postavit raz dva. Teď ještě jo, pěkně. Protože má být takhle, no. Palet je tady problém, to tam táta má. Má tam i trámy, na jeden barák má. Palety, se dojí se hned všude. No to má táta. Palety, podlahu máme. Trámy máme, takže konstrukci máme. Tu bychom udělali klidně. A jenom desky. A já bych chtěl začal schájit desky. Ale a já jsem koukal i ty, co ona vyklízí ten barák, tenhle ta, i tam byly nějaký dřeva, nějaký desky. No ze skříní, no uvidíme. Ze skříní ty, to by stačilo. No tak táta je takový prchlý, on to s ním pěkný. Ale uvidíme. Dobře, tak já jsem stopping, jeden za prošášu, pak tě, nebo ty jdeš do města, co tam? Díky nevím, je vyhoď, to je jedno. Jestli chceš, tak já tě můžu hodit u stejného autobusáku, jestli jdeš tím směrem? No, ale tam taky jezdí autobus. Nebo já kamkoliv? Tam sedu na trojku a sedu si vlastně. A čeho jdi kamkoliv? Domů jedeš? Ne, když už jsem tady, tak si koupím tu tapetu. A to je kde? Hele, já jsem se na to, ty natáčíš, jo? Jo. Tak se podíváme, kde to je. Dobře, tak stopping. Scénář je masakrový, to znamená, že pan Noříš si bude po své činnosti, já odvezu šášovku a vracím se pro Noříše, jeden pro Zeničku a ty bereš na sbírku motýlů. Já mám jenom housenky. Housenek. Ježišmarja, sleduj další dílo.